Anička Slováčková. Ondra Sokol. Dobrý večer. Dobrý večer. Vítejte u Tvoje tvář má známý hlas. Ano. My bychom to mohli spolu příště jako moderovat, ale to bychom mohli. No. Tak to někam navrhni třeba. Já to nenápadně zmíním. Pojď, teď si popovídáme o tom, co budeš zpívat. Ty budeš zpívat teď Miley Cyrus. Ano. Je to tak? Je to tak. Máš ji ráda? Mám ji ráda. Jo? Nebo teda, já jsem ji měla ráda. Ano. Když byla ještě hezká hnědovlasná. Co ti dělala? Počkej, já ti to musím vysvětlit. Ano. Když měla hnědý vlasy, ano, tak jsem jí měla hrozně ráda. V tom byla Hana Montana, ale ještě Hana Montana. No a to byla takováhle, ne? Ne, to jsem byla takováhle už. Aha. No ale potom přišla fáze, kdy přesně vydala tady tu písničku a mi se ta písnička dřív strašně nelíbila. Ano. A strašně se mi nelíbila způsob, jakým se jako prezentuje. Ona se na začátku toho klipu probudí, viď? Po flámu. A zase jde flámovat. To se ti stalo někdy? To se mi stalo dneska. Tak já jsem chtěl s tebe udělat takovou jakože světici a úplně se to nepovedlo. Ale to byl takový spíš čtecí mejdan. Sečetli do něj. Takový pyžamovej mejdánek. Berete tam i kluky na ty mejdany? Ne. Ne, dobrý, tak se podíváme na tréninky. Ty máš Milenu Cyrusovou a proto ti dám žvíkačku, protože to je nejdůležitější součást přípravy. A proč? Protože kromě toho, že má nasazovátko, tak má v tom klipu žvejk. Mám problém s touto písní v tom, že Miley Cyrus má takovej ten hlas jakože kozí. Ostrý, ano, kozí hlas, výborně. Důležitý je dát žvíkačku na stranu a vypláznout jazyk. Aha. No. A špičku trochu nahoru. Aha, super. No ne tak moc. Za druhý, nejsem schopná se tam strefovat jakoby do frází. To, jak je tam la-da-di-da-di, tak to dělám falešně. Tak to si musíš ale nacvičit, Miláčku. Já si to nacvičuji, co si myslíš, že dělám? Že tady se probudíme. Říká si, ty krávo, to byl mejdan včera. Podívej na tyhle, tohle ani neznám. No. A to musíš, i když si děláš ten text, tak v obličeji ti musí být jasný všem, o co tady jde, jo. A když to dám jakože lehce, co mám dělat, jakože takovej drzej oprásklý hlas, jako je ona, že jo? Taková ta holka, co si myslí, že když ukáže zadek, že to je vtipný. A potom, Aničko, je tohle a to je tahání žvejky. Ani, a ty to děláš, jak kdyby tě na ty žvejkačce vůbec nezáleželo. To je úplně jedno, že tu žvejku taháš. A teď pomalu. Teďkon jenom, až to budete dělat, udělej to fakt věruhodně, jo? Opravdu nedělejte to jenom jako. Všechno musí být díl, když do ní strčím, tak do ní strčím. Všechno tam musí být. Nejdůležitější je správně si nažvejknout. To mě bolí panty úplně. To je v pořádku, to je součást práce na téhle roli. Děkuji ti. Iva jsem koukal, odvedla jako hodně velkou práci se žvejkačkou. Ale je potřeba říct, že do těch klipů se vybírají hodně takový jako vtipný věci, ale že vy řešíte i zásadní přece tam jako herecký věci, ne? Tak ta žvejkačka je docela zásadní v tom klipu. Já jsem chtěl, aby diváci věděli, že tady pracujeme i seriózně, no? Že Iva sice dělá mockrát jako legraci, ale že dělá i seriózní věci, že to je tak. Je to tak? Ano. No. Iva je seriózní člověk. To jsem zas neřekl, ale prostě, že dělá seriózní věci. Dělá seriózní věci. No, já tak naštěstí je to pak vidět na těch vašich vystoupeních, že to skutečně... jsme seriózní. Tak, přesně. V rámci možností. Přesně. Teď bych se podíval na originál, protože si myslím, že ta debata se může jenom zvrtnout. Jo? Dobře, podíváme se na originál. Dámy a pánové, Anička Slováčková bude za chvíli pěkně nažvejklá jako Miley Cyrus. Woo. Wow. Yeah. It's our party, we can do what we want. It's our party, we can say what we want. It's our party, we can love who we want, we can kiss who we want, we can sing what we want. Red castles, raining bodies everywhere, hands in the air like we don't care, cause we ain't got too much fun now, there's somebody here might get some now. If you're not ready to go home, can I get a hell no, cause we gonna go all night till we see the sunlight. Anička Slováčková jako Miley Cyrus. Tam je vzadu takovej hasič mladý. A já jsem se naučil díky němu spoustu výrazů českých mladý generace, že když se nastoupila, tak mu právě říkal, ta laskonka má libový roští. A já myslel, že mluví o Markétě a o těch jejich nohou. Jo. Ale nezjistil jsem, že prej roští znamená víc pěkných děvčat pohromadě, že si měla jako kolem sebe. Aha. Tak jsem se poučil a naučil jsem se výrazy hustokruto přísně, to už jsem trochu uměl. Potom, že boreček je nadaný člověk, to říkal. A hodit čelíčko je usnout na stole, protože říkal, tohle bylo tak hustokruto přísný žraso, co tady předvedla té boreček, ta holka, říkal. Z toho ani ten anarcháč předseda nehodil čelíčko. To hasiče mi pak ukážeš. Tak co na to, předsedo? Já mu pak zatopím tomu hasiči, počkej. No ne, tak jako originálu se to přiblížilo velmi teda. Prostě pěkný to bylo. Já potkávám na Ladronce paní, co jako venčí kaňoura. Jmenuje se Karkulka, tak zdravím Karkulku. Má paní má doma jako kance, ohromnýho. Mě to úplně připomněl Karkulku tam. Tak není sama sama. Ale má, teda to má jako lepší brýle, teda ten kaňour. Prostě bylo to moc pěkný, ale jako... Opravdu teď mluvíš o tom, že někde nějaká paní venčí kance? No jasně. A na Radlický taky chodí paní s kancem, já nevím, jste ta samá. Jsme stále v soutěži Tvoje tvář má známý. Jasně. Přestávám vás stíhat, i když vám rozumím, co říkáte. Tak George Clooney to zasadil, že jo? To semínko toho, že je super mít prasátko jako domácí zvířátko i ve městě, no a to lidi mají v Praze. Můžeš to dokončit, to hodnocení? Sakra, to bývat, děkujeme, Ivo. And we can't stop and we won't stop. Tak já jsem si přála, aby to nikdy neskončilo. To byla taková pohodová party a bylo vidět, Ani, že jsi měla skvěle nažvejknuto. Kdo má nažvejknuto a kdo sliní, ten jede a ty si jela. Děkujeme Janku. No, ve mně se pere prostě takový ty vzpomínky na ty velký mejdany a současně i teďka jako rodič, když si představím, že by jako doma děti udělali něco podobného, protože ty jsi říkal, že v tom textu jsou takový jako narážky, ne? Ten text je velmi explicitní, tam jsou některé věci jako řečené naprosto jako úplně na rovinu, jo. Tady řekni. A já to tady nebudu říkat, protože si nejsem jistý, jestli už je po 10. nebo jak to vlastně je, ale jako dekadenci bylo učiněno dneska opravdu teda zadost tady se všema těma vycpanýma věcma. A bylo to prostě famózní. Děkujeme. Jitko. Já jsem to říkala, že jsi originál položila do smutku a tady ten festival mrtvých zvířat a slzy komory a prostě festival radosti to byl. Děkujeme. Anička Slováčková jako Miley Cyrus. Více videí zdarma na NovaPlus.cz.